Dobrý den, vítám vás u videa o Smart Response 2. Je to nový doplněk Smart Notebooku 16, druhá verze. Ráda bych vám ukázala, co tam máme nového. Pojďme se tedy podívat na to, co to vlastně je Smart Response 2. Je to tedy nový doplněk, se kterým můžeme žákům poskytovat okamžitou zpětnou vazbu. Učitel také může velice rychle ohodnotit celou třídu za její znalosti. A samozřejmě si může vygenerovat výsledky třeba do Excelu a potom sdílet. Jaké typy otázek můžeme pomocí této druhé verze Response připravit? Tak může to být otázka typu ano, ne, nebo pravda, nebo lež. Můžeme žákům nechat vybrat ze 4 možností, také je nechat napsat vlastní názor nebo slovní odpověď na nějakou otázku a také můžeme přidávat obrázky. Pojďme se nyní podívat, jak vlastně ten kvíz v Response vypadá. Kvíz se přidává pomocí tlačítka z horní lišty Smart Response 2. Bude vám potom poskytnut kód, který můžete dát žákům právě proto, aby se přihlásili na stránky, které už znají z labů, to znamená z aktivit, z lesson activity builderu. Přihlásí se na tuto webovou stránku a pod vaším číslem. Nové aktivity z labu, stejně jako Response, mají návody v češtině, takže si nebudeme ukazovat, jak editovat a psát, ale přímo se přesuneme do nitra této aktivity pomocí tužky vpravo nahoře, která znamená editaci. Já tady mám halloweenský testík na angličtinu a pojďme se podívat na konkrétní otázky. Zadala jsem otázku, nahrála obrázek a vybrala jsem jednu správnou odpověď. My si ale ukážeme, jak lze měnit typ otázek. Takže já přidávám novou. Nahoru je jednoduché napsat otázku. Pomocí tohoto nápisu bychom vložili obrázek. Doporučuji vytvořit si svou vlastní galerii v počítači, protože přetahovat bohužel zatím ještě nelze. Můžu také ubírat a mazat počet odpovědí, to znamená, že doplním třeba ano, ne, nebo pravda, nebo lež a zakliknu potom správnou odpověď. Ale také můžu nechat žáky odpovídat právě jednoslovně nebo víceslovně podle jejich názoru. A při hlasování je dokonce možné zvolit více správných odpovědí. Takže teď jste viděli několik možností, jak vytvářet testíky pomocí Response. A já už jenom připomínám, že Smart Response VE ve Smart Notebooku 16 můžete použít také na žákovských zařízeních a rozeslat testíky na mobily, tablety a další.